Ahoj všem, a dneska bych chtěla trochu promluvit o tom, jak a kde já bydlím tady v Praze. Musela jsem bydlet na koleji, který se jmenoval Krystal. Sledovala jsem na kurzech češtiny a neměla jsem jinou nabídku, než bydlet na tom Krystalu. Platila jsem asi 6000 korun za měsíc a bydlela v dvoulůžkovém pokoji. Já myslím, že bylo to trochu předražené. Ale pak jsem se rozhodla, že už nechci tam bydlet a odstěhovala na byt. Platila jsem 12. Měli jsme staré okna, tady bylo mi vždycky zima. Nabytek jsme měli nějaký handmade. Byl to byt asi 1+ KK. A kuchyň měli jsme na chodbě. Myslím, že není to docela pohodlně. Bydlela sama. Byl to asi nějaký hotel, žádná kuchyň, žádné věci pro jako dlouhodobý pobyt. Tam byla ruská majitelkyně a hodně jsme se hádali. Takže dokonce za měsíc měla jsem si najít nové bydlení. Mohla jsem odstěhovat na normální kolej. Za kolej jsem platila nejlevnější poplatek, který byl vůbec v Praze, stále to 2500 korun. Pak jsem si sehnala normální práce a mohla jsem si dovolit odstěhovat třeba na jednolůžkový pokoj. Přišla ke mně nabídka od mých kolek, že někdo vystěhovuje z normálního bytu. Stál nám 13 000 korun z poplatky a měl obyvák a ložnici. To je nejlepší místo v Praze, aby dojet do práce, do univerzity, a jsem s tím úplně spokojená. Tak ahoj, je to vše ode mě.